Ahoj všichni, pro ty, kdo mě neznáte, tak já jsem Jarda a na celé poslední 2 roky se věnuju nebo žiji na ovocné stravě, ovocné dietě, nebo jak někdo říká, fruitariánské dietě. Co to ale takováhle dieta vůbec je? Ovocná dieta vychází z toho, že jíte jenom ovoce. A někteří fruitariáni vlastně ještě jedí nějakou listovou zeleninu, po případě nějaké oříšky a semínka. Jak vidíte, tak tahle dieta je hodně extrémní. Vlastně měli byste jíst jenom ovoce, takže se omezíte skoro úplně od všeho. Od vařených věcí, od zprocesovaných věcí, od spousty zeleniny, jíte jen třeba jenom tu listovou zeleninu. Většinou takovýhle extrémní diety přinášejí i spoustu problémů anebo nedostatků. Když jsem já třeba slyšel prvně o někom takovém, co jí jenom ovoce, tak mi to bylo úplně divné a zhrozil jsem se, že to nemůže být zdravé ani vůbec přirozené a že je tam určitě spoustu problémů spojené s touto dietou. Kromě svých zkušeností bych se rád i opřel o nějaké výzkumy, ale jelikož je tato dieta takhle extrémní a ne moc lidí vlastně žije tady ten životní styl, tak tady chybí tady to vlastně vědomí, že tady něco takového je, a to je spojeno i s tím, že tady chybí vlastně ty výzkumy, které jsou spojené s touto dietou. Ale když už teda hledáme něco o tady té dietě, tak nám na internetu vyjde pár článků s těma hrozbama základníma, které vycházejí z toho všeobecného doporučení těch vědců anebo těch doktorů na základě jiných diet. Jaké jsou tady ty hrozby, které nám hrozí, když začneme tady s tou dietou? Mezi největší znepokojení určitě patří nedostatek bílkovin, potom nějakých vitaminů, minerálů. Tím, že to ovoce obsahuje spoustu cukru, tak i hrozba cukrovky, problém se zubama, anebo že bychom třeba případně nabrali váhu. Pojďme se podívat, jaké já sám mám teda vlastně osobní zkušenosti tady s těma nedostatkama, anebo tady s těma znepokojeníma. Začal bych s tím znepokojením, že pokud budete jíst jenom ovoce, tak vám vypadají zuby, anebo vaše zuby na tom budou velice špatně. Znám lidi, nebo aspoň jsem čet, že někteří lidé na tady té dietě si vlastně nečistí zuby, a protože je to přirozená dieta, která tady to nepotřebuje. Já osobně jsem do tady toho stavu ještě nepřišel a zuby si čistím aspoň 2x denně, pravidelně. A když jsem teď byl na pravidelné kontrole u zubařky, tak vlastně ani nepoznal nějaký rozdíl, jestli jsem změnil dietu nebo ne. Po těch 2 letech necítím nebo nevidím, že by se mi něco s těma zubama dělo. A myslím si, že tady to znepokojení je teda úplně v pořádku. A nebo uvidíme za pár let, třeba mi ty zuby vypadají, ale dneska vypadají asi takhle. Tak já si myslím, že pořád jsem na tom dobře. Další znepokojení je cukrovka. Samozřejmě ovoce obsahuje spoustu cukru, ale není to takový ten zprocesovaný cukr, jako máme ve sladkostech, anebo třeba cukr, který máme někde v kuchyni, kostkový nebo sypací. Ale ten cukr v ovoci obsahuje ještě další věci a spoustu dobrých věcí. Hlavně vlákninu nebo vodu, antioxidanty. A tím, jak obsahuje nejenom ten cukr, ale i hlavně tu vlákninu a tu vodu, tak nemá takový vliv jako třeba ty ostatní, ty zprocesované látky, kde vlastně ta vláknina byla z té potravy nebo toho uměle vytvořeného jídla odebrana a tím pádem, když si vezmeme nějaký bonbon, tak ten cukr vlastně se dostane do té krve daleko rychleji. Když si dáme ovoce, tak je tam ta voda a ta vláknina, která celý tady ten proces zpomalí a tím pádem zmenší tady to riziko té cukrovky. Samozřejmě je tady některé ovoce, které má vyšší glykemický index a i vyšší glykemickou zátěž, což jsou vlastně asi ty faktory, na které bychom se měli dát pozor, pokud nás zajímá tady ta otázka. Ale většina ovoce má i nízký glykemický index a nízkou glykemickou zátěž. Takže pokud nejíme jenom banány a sušené ovoce, tak si myslím, že budete v pohodě. Bohužel já jsem tuhle zimu u nás jedl především banány a především to sušené ovoce, protože kvalita ostatního ovoce byla opravdu bídná a tak si myslím, že v mém případě by stálo za to určitě se pozorovat tady to, jestli vlastně nějaké necítím nějaký tady ty dopady
té diety a jestli třeba mi nehrozí ta cukrovka. Ale pokud jíte jiné ovoce, takové to obyčejné, které byste jedli někde v tropech, třeba papáj, dračí ovoce, manga, tak si myslím, že tady to vůbec nehrozí. Další věc, které si lidi bojí, je, že kdyby jedli spoustu ovoce, takže stloustnou. Já si myslím, že je úplně jedno, co jíte. Ať jíte to nebo to, ale většinou to, jestli zhubnete nebo přiberete, záleží hlavně na tom, kolik toho jíte a jak se hejbete. Na tom vašem příjmu a na tom vašem výdeji. To když pak složíte dohromady, tak vám vyjde, jestli máte nějaký ten deficit anebo nějaký ten nadbytek a podle toho přibíráte nebo ubíráte. Samozřejmě každá ta strava je nějak více optimální, zdravější nebo méně zdravá, ale tady ty základní zákony fungují i u ovoce. Takže pokud jíte toho jídla spoustu, tak přiberete, ale pokud jíte méně toho jídla, tak zhubnete. Ale myslím si, že většina lidí, kdo přejde z nějaké té běžné stravy na ovocnou stravu, tak většinou zhubne. Pojďme se podívat na tu otázku těch makroživin a mikroživin. Když vás zajímá, jak vlastně ta vaše běžná strava vypadá z pohledu makroživin a mikroživin, tak není nic jednoduššího, než si vlastně to, co jíte, zadat do nějakého nástroje. Já jsem k tomuhle prostředku použil nástroj, který se jmenuje kronometr. To, jestli vám teda něco chybí, aspoň podle toho všeobecného doporučení, tak jednoduše zjistíte, když tam takhle zadáte vlastně ten celý svůj den a uvidíte, které hodnoty jsou nižší a které jsou vyšší. Z pohledu makroživin má ovocná strava velice nízký příjem jak bílkovin, tak tuků. Naopak převažují sacharidy. Není pravda, že by v ovoci nebyly bílkoviny. V ovoci jsou bílkoviny. Myslím si, že průměrně na té dietě přijmeme třeba jenom 5% bílkovin. Kdyby jsme vzali nějaké všeobecné doporučení, tak na tom se asi nikdo neshodne, jaký je ten ideální poměr těch makroživin. Já si myslím, že taková ta vyvážená strava, že by měla být příjem bílkovin mezi 10 až 20%, příjem tuků taky mezi 10 až 20% a zbytek příjem sacharidů. Jak vidíte, tak 5% je daleko méně než těch 10 až 20% bílkovin a to samé s těma tukama. Takže tady se dostáváme teda do toho, jak nás to ovlivňuje. Bílkovina je základní stavební kámen, ten náš tělesný. A není důležitý jenom pro tu tvorbu té svalové hmoty, ale i pro tvorbu dalších orgánů. Jak vidíte, můj denní příjem bílkovin je velice nízký a nedosahuje ani toho minimálního doporučení. Když to porovnám s tím, jak jsem jedl dříve, tak dříve jsem přijímal denně tak 3x až 4x více bílkovin. Něco málo o mě. Jsem velice aktivní sportovec, který sportuje skoro každý den. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že i na ovocné stravě, když přijímáte méně, jak to minimálně doporučené množství, tak dokážete vybudovat nějakou svalovou hmotu. Nedokážete vybudovat stejnou svalovou hmotu, jako kdybyste přijímali těch bílkovin daleko více, ale dokážete si vybudovat nějakou tu svalovou hmotu a tu sílu. Co nám tady ale může chybět, tak je vitamin B12 a vitamin D. O vitaminu D jsem nikdy dříve moc nemluvil, protože ještě před rokem jsem byl nebo žil v Tajvanu. A Tajvan, jako většina těch zemí kolem rovníku nebo na jihu, v jihu Evropy, nebo prostě těch zemí, kde žije nejvíce lidí, tak tam většinou svítí daleko více slunce, jak u nás. U nás svítí slunce asi jenom po dobu půl roku, 6 měsíců a 6 měsíců je tady taková doba temna. Slunce považuji jako za hlavní zdroj vitamínu D. Myslím si, že pokud žijeme v nějaké té zemi, té tropické nebo v nějaké té více na jihu, takže tam žádný problém s vitamínem D nebude, protože tam to sluníčko prostě přirozeně svítí během roku. Já jsem ale letos v zimě, nebo tuto zimu jsem přečkal u nás a musím říct, že ten nedostatek sluníčka se na mě hodně projevil a myslím si, že tohle je největší nedostatek této ovocné diety. Pokud žijete někde v tropech, tak vitamin D určitě řešit nemusíte. Pokud žijete někde takhle třeba v Čechách, tak si myslím, že už je to jiná otázka a
Můžete třeba ten vitamin D suplementovat, možná zkusit jíst ty houby, které ten vitamin D můžou obsahovat, ale nemusí. A nebo prostě budete strádat. Já nevím, já se tuhle zimu jsem se cítil jsem, že to sluníčko tady chybí, ale nevím, jestli je to spojený s tím vitaminem D, anebo s tím slunečním zářením, protože sluneční záření nám už samo o sobě dodává i tu životní energii, tu sílu a vlastně tu pozitivitu, anebo nějaké ty hormony tělesné, to štěstí. Takže nevím, jestli je to teda jenom tím nedostatkem D, anebo tím nedostatkem sluníčka, ale určitě si myslím, že sluníčko je důležité pro všechny a nejenom pro ty, co jedí ovoce. Vitamin B12, to je nejčastější otázka asi pro všechny vegany. Co vlastně vegani dělají s B12 a s tím nedostatkem? Protože B12 se vlastně nachází jenom v masu. Tenhle fakt není ale úplná pravda, protože B12 se nenachází přirozeně v tom masu, ale přirozeně se nachází v půdě, v nějakých těch bakteriích, které tam žijou. A ten dobytek, který vlastně se pase na té trávě, anebo jí tu trávu, třeba i s tou hlínou, tak se ty bakterie dostanou do toho jejich ústrojí a potom pak v těch střevech nějak se rozmnoží a tvoří přirozeně ten vitamin B12. Jsou tady nějaké veganské doplňky nebo veganské zdroje toho vitamínu, nějaké řasy, ale výzkumy se většinou shodují nad tím, že to není vlastně ten správný vitamin B12, ale že to je jenom nějaká náhražka, která naplní ty naše receptory B12 a pak místo toho, aby jsme získali ten vitamin B12, tak naopak ho nedokážeme vstřebat, kdyby jsme ho třeba přijali z nějakých vitaminových doplňků. Není nic jednoduššího, pokud máte z nějaké znepokojení, že v tom těle vašem něco chybí a necítíte to úplně na první pohled, anebo to můžete cítit, tak jít vlastně na ten odběr té krve a tam to zjistíte. Jak vidíte, všechny další hodnoty už tady vykazují nějakou známku, třeba nižší nebo vyšší. Samozřejmě na ovoce a zeleniny přijímáte daleko víc těch vitaminů a minerálů a než ostatní lidé, ale je tady ještě něco, co má nižší hodnoty, a to je sůl a jód. Jak je to teda ze solí a s jódem? Většina z nás má spíš opačný problém, že přijímá nadbytečné množství soli a jódu. Na základě této stravy přijímáte méně té soli a jódu, ale přijímáte vlastně tu organickou, tu živou sůl a ten jód, a ne tu anorganickou, nějakou tu sůl, která byla vlastně, kterou jsme získali nějakým těžením, což je vlastně nějaký ten kámen. Takže tady bychom mohli polemizovat, co je lepší, jestli jíst vlastně něco živého, co naše tělo lépe vstřebá, a něco neživého. Já jsem za 2 roky nezaznamenal nějaký nedostatek tady té soli nebo toho jódu na svém těle. Nějak se to na mě neprojevilo. Takže bych řekl, že nějak suplementovat, nějak doplňovat tady tu sůl nebo jód nemusím. Ale pokud by vás to trápilo, není nic jednoduššího, než si prostě tu sůl třeba každý den dát. A vlastně dneska už se dělá i ta sůl s tím přidaným jódem. Takhle vidím asi já jednotlivé nedostatky této diety. Pokud chcete, aby vám rostly svaly více, tahle dieta asi nebude pro vás. Pak, jestli vás trápí ještě vitamin D, tak ten vyřešíte tím, že budete žít někde na jihu, kde svítí víc sluníčka. Pokud žijete někde v Čechách, tak tady si myslím, že je asi rozumnější teda brát nějaký ten doplněk, pokud cítíte, že vám něco chybí a že to potřebujete. A to samé s tím vitaminem B12. Není nic lehčího, než jít na ten odběr krevní a zjistit, jak na tom jste. Pokud vám něco chybí, tak to můžete doplnit. Pokud vám nic nechybí, tak to nedělejte. To tělo vám samo o sobě řekne, jestli je něco špatně, anebo ne. Děkuji moc za sledování. Jak říkám, já sám předtím, než jsem si tady tu dietu zkusil, tak jsem se jí šíleně bál a říkal jsem si, co to se mnou vůbec udělá, jak se na mě projeví všechny tady ty nedostatky té diety. Ale můžu vám říct, že po necelých 2 letech si myslím, že se vlastně žádné nedostatky neprojevily, a myslím si, že tady ta dieta je úplně v pořádku pro všechny a není se čeho bát.
Samozřejmě, vždycky je rozumné chodit na ty pravidelné testy nebo být k sobě upřímný a vždycky se ta situace může nějak změnit. Takže jak říkám, třeba za rok nebo za 5 let nebo za 10 let můžu cítit za nějaké nedostatky, ale dneska žádné nedostatky necítím. Každý jsme jiný, každý na tu dietu může zareagovat jinak, každý máme jiné problémy a ty problémy vlastně můžou mít opačnou nebo jinou reakci na tuto dietu, ale myslím si, že zdravý jedinec nebude mít problém na tady té dietě a naopak se může dostat úplně do jiných rozměrů anebo výšin. Tak se mějte a zase někdy příště na viděnou. Ahoj.